Já se poslední rok, předtím chvíli nic a předtím taky rok věnuju programování aplikací na Mete, který se nějakým způsobem integruje s Facebookem. A jakoby většina těch aplikací jsou přímo facebookový nějaký hry, které jsou prostě v PageTabu někde a tak, ale těch integrací samozřejmě existuje víc různých druhů. Zaměřit bych se ale chtěl na to, čemu se já věnuju nejvíc, a to jsou ty, které se teda nějakým způsobem integrují. Ať si to teda jako shrnem, Facebook nám v zásadě nabízí tři různé řádově za to, tři různé metody toho, jak se aplikace může na ten Facebook napojit a následně s ním teda nějak komunikovat. Jedna cesta je takzvaný server-side, což nás zajímá vlastně asi nejvíc. Pak je cesta, který se říká client-side, což je velmi obdobný, akorát se to všechno děje skoro na client-side. A pak je cesta, kterou se tady vlastně nebudeme zabývat vůbec, ale je dobrý zmínit, a to je cesta, kterou pravděpodobně všichni tady máte nějakým způsobem implementovanou ve svých mobilech, a to je cesta nativních aplikací, samozřejmě, že existují třeba desktopový asi a tak. Kde to je, všechny ty cesty jsou vlastně velmi podobné a ten nejzásadnější rozdíl, který tam je, je v způsobu inicializace autentizačního procesu při zahajování té session. Potom už se to víceméně jako je to dost stejný a ty rozdíly jsou víceméně jenom v tom, jaký API, jestli JavaScriptový nebo PHPový, pak už jako použijete. A, ale i ty API jako takový se pak jako chovají stejně, protože všichni přistupují k tomu Graph API, což je to momentálně oficiální hlavní propagovaný API Facebooku pro jakýkoliv získávání jakýchkoliv informací o uživatelských účtech. Takže autentizace, to je to, jakoby, co nás vlastně zajímá skoro nejvíc. To je to, co děláme, ať už děláme websiteu, kde chceme uživatele přihlašovat pomocí Facebooku, nebo děláme facebookovou aplikaci, která v tom Facebooku má být nějak zaembedovaná, jako, buď jako Canvas aplikace nebo PageTab aplikace, což je skoro to samé. Přičemž ta autentizace probíhá ve všech těch typech více či méně stejně. Facebook je hrozně paranoidní. A nikdy vám nedá do ruky uživatelský údaje, dokud vám uživatel sám ty údaje nepovolí. Což mimo jiné znamená, že vám třeba nedá do ruky uživatelský heslo. Kdybych udělal aplikaci, kde bude formulář, e-mail a heslo a chtěl přihlásit uživatele do Facebooku, už to nemá smůlu, protože prostě touhletou cestou mě Facebook v žádném případě přihlašování nedovolí. Celý to probíhá tak, a to je stejný i u těch desktopových, respektive mobilních, jakýchkoliv nativních aplikací. Probíhá to tak, že Facebook pomocí toho API nějakým způsobem vyvolá to, že uživatel najednou vidí facebookovej přihlašovací screen, nad kterým nemáme vůbec žádnou kontrolu. V případě server-sideového přihlašování to probíhá tak, že prostě pošlete redirect hlavičku s nějakým URL. V případě javascriptového přihlašování to buď to taky redirectujete na straně javascriptu, nebo to dřív umělo, teď to my se nějak zrušili. Redirectovat to v podstatě na úrovni nějakého pop-upu, který vyskočí. Jo? Ale víceméně v praxi je to tu samý. Vyskočí tam nějaký dialog, uživatel se přihlásí, dostane dotaz, zda chce autorizovat vaši aplikaci k tomu, aby měla přístup k nějakým hodem, k tomu se ještě tak vrátíme. A na základě toho, co udělá, vy pak dostanete odpověď na nějaký jiný URL, který specifikujete při vyvolávání toho autentizačního dialogu, kam má Facebook pošle jakoby uživatele po tom, co se nějak zareaguje, a kde máte možnost zjistit, jakým způsobem zareagovalo. Ten celý autentizační proces má dva užitečné výstupy. V případě, že teda uživatel tu aplikaci autorizuje a dává mu oprávnění k tomu profilu nějak přistupovat, tak jedna věc, kterou vám ten autentizační proces říká, je ano, to je opravdu Beba, to je prostě autentizovaný uživatel a máte ověřenou identitu, což je to samé, jako kdyby vám vyplnilo jméno a heslo do nějakého nativního přihlašování ve své aplikaci, kterou máte. Co tam je navíc a co je velice praktický a pro jakoukoliv další interakci s Facebookovým API žádoucí, jakoby nepostradatelný, je takzvaný access token, což je nějaký dvojí řetězec, který můžete následně, musíte, pokud chcete dělat jakýkoliv volání na Facebookový API, využívat jako
autentizaci toho, že vaše aplikace má k tomuto uživateli nějaký oprávnění k jeho účtu, k jeho nějakým osobním datům a tak. Jak už jsem zmínil, existují různé možnosti, jak se dá přistupovat k Facebookovému API, a zároveň existují různý, jakoby, řekněme tomu, režimy, v jakých vaše aplikace může s Facebookem koexistovat. Takový, který je jeden z velmi praktických, je využívání Facebooku jako single sign-on služby pro vaše uživatele na webu, který jinak s Facebookem nemá vůbec nic společného. No, třeba Nete Forum by mohlo mít, možná už má, přihlašování tím stylem, že tam máte tlačítko přihlásit přes Facebook, tam si kliknete, něco se stane a jste přihlášeni. Druhá varianta, která je pak několik podvariant, je takzvaná, řekněme tomu, Facebooková aplikace. Technicky za to aplikace to je v obojí z úhlu pohledu Facebooku, ale z našeho úhlu pohledu, když se na to budeme koukat, tak Facebooková aplikace je spíš ten model, kdy ta aplikace je nějakým způsobem vložená přímo do Facebooku. Ten způsob je vždycky stejný, je to nějaký iframe, v kterém ta vaše aplikace běží. A jinak s Facebookem taky vlastně nějak propojená není, až na to, co vy děláte na backendu pomocí API a na to, že dostáváte takzvaný sign request, což je ještě jedna specifická vlastnost těchto aplikací. To jsou takzvané canvas aplikace, Farmville, typický příklad, nebo takzvané page top aplikace, což se chová skoro 100% věcí stejně, s tím rozdílem, že PageTap aplikace navíc dostává nějaký informace o stránce, do které je vložená. No, klasická Facebooková page může mít nějaký taby a ty taby se dají nějak upravovat, přidávat tam další funkce a to se dělá pomocí tzv. PageTap aplikací. Když zakládáte Facebookovou aplikaci pomocí developers.facebook.com/apps, tam je nějaký krásný dialog, zadáváte tam nějaký údaje, z nichž ten jeden naprosto nejpodstatnější, který vůbec můžete tam splést, je adresa té aplikace, adresa, kde ta aplikace poběží. Totiž jakýkoliv další URL, který Facebooku předáte, ať už je to takzvaný redirect URL, který předáváte při přihlašování, nebo v jakýkoliv další situaci, kdy máte Facebooku předat nějaký URL, se kterým má Facebook z vaší aplikace interagovat, tak to URL musí být pod adresou téhle základní aplikace. Téhle základní adresy té vaší aplikace. Typicky budu mít aplikace.mojedoména.com/facebook a tím pádem se stane to, že uživatel, který tu moji aplikaci na Facebooku nějakým způsobem navštíví, ať už je to canvasová aplikace nebo pagetabová aplikace, tak jako první uvidí aplikace.mojedoména.com/facebook. Zároveň, když ho potom budu chtít přihlásit, tak tomu autentizačnímu dialogu musím předat URL, který bude aplikace.mojedoména.com/facebook/něco. Nebo lomeno nic, to už je jedno, ale důležitý je, že to nemůže být aplikace.mojedoména.com/přihlaš. Musí tam prostě ta adresa zůstat celá a tam neexistuje jakoby výjimky, jak vám Facebook řekne, sorry, špatný URL a máte smůlu. A v tomhle tom se děje úplně jako nejčastější, nebo jedna z nejčastějších chyb, který se těch aplikací za poslední půl roku dělal asi 15, dělám třeba ty chyby furt taky, protože tam stačí zapomnout na lomítko a prostě Facebook už křičí. Co se týče toho rozdílu mezi aplikací vůči Facebooku externí, neboli vaší websiteou, kde uživatele pouze přihlašujete pomocí Facebookového API, neboli ve srovnání s aplikací interní, což teda je také nevesová nebo pagetabová aplikace, je tam jeden drobný rozdíl, co se týče způsobu, jakým vy získáte ten takzvaný access token. V pagetabové aplikaci, když uživatele přihlásíte, tak uživatel je přesměřovaný na to redirect URL a tam dostanete postem takzvaný sign request. Sign request je nějak zaekodovaný, což je hezky pěkně popsaný ve facebookové dokumentaci. Je z toho, co nás zajímá, JSON objekt, nebo pole, nějakých informací
se kterýma můžeme pracovat. Ten CTRS dostáváte, i když uživatel není přihlášený, to prostě aplikace dostane vždycky. Důležité je, že v momentě, kdy uživatel je přihlášený, tak ten CTRS navíc obsahuje jeho uživatelský ID, Facebookový, a jeho, nebo váš, v ten moment pro tu sešlu platný access token a informace o tom, kdy ten access token expiruje a podobné věci. Tam je důležitý to, že v page-tabový aplikace navíc ještě třeba dostanete informaci o tom, v jaký page ID uživatel tomu, tu aplikaci vidí, v jakém page je ta aplikace vložená a případně, jestli uživatel je administrátor té stránky, potažmo jestli stránku lajkuje. To jsou docela informace, které docela často člověk potřebuje. A jinak s kremesovou aplikací se to chová více méně natožně, ale na rozdíl od tohoto z toho systému, kde při té autentizaci pro vás výsledkem je přímo signed request, kde máte ověřitelný access token, ověřitelnou identitu uživatele rovnou v tom signed requestu, tak když používáte tu přihlašovací mechaniku v externí aplikaci Facebooku, tak vy nedostanete rovnou signed request, nemáte rovnou access token, ale dostanete nejdřív takzvaný kód. A ten si musíte v zápětí, dokud ho máte, za ten access token vyměnit. Taková docela dobrá praxe, kterou já dělám, je, protože vyvíjí ty aplikace především page-tabový, že v přímý reakci na odpověď Facebooku na autentizační dialog v podstatě nedělám nic. A jenom přesměřuju uživatele zpátky do toho page-tabu, v kterém ta aplikace má být. A tam teprve dostávám ten signed request znova a můžu se ho uložit do sešny a třeba si nějak dál pracovat. Facebook vám dává do ruky API PHPový, který je docela dobrý, ale má pro programátora vnete jednu zásadní jako vadu na kráse. Ono přistupuje k sešně přímo, což je trochu prasárna. Je hrozně jednoduchý, ale se tohle zbavit, protože prostě to je docela pěkně odseparovaný, že je nějaká klasa base Facebook, kde je veškerá funkcionalita a z ní jsou vyseparovaný a nastaveny jako abstraktní nějaký metody, které slouží ukládání persistentních dat, což v té nativní implementaci, kde nad tím je postavená klasa, která se jmenuje přímo Facebook, tak ta nativní klasa Facebook toho jejich API to ukládá přímo do sešny. Ten programátor si nad tímhle s tím snadno může nastavit svůj vlastní obal, který to ukládá do nete sešny, což je asi čistý řešení. Pak se celá ta služba krásně zaregistruje, nebo celý to apičko zaregistrujete krásně jako služku a máte ho pěkně v kontextu a můžete si s ním dělat už cokoliv. Důležitá vlastnost toho, že interní aplikace page-tabový a canvasový dostávají signed request, porovnání s tou externí aplikací je v tom, že v tom signed requestu, jakmile uživatel jednou tu aplikaci autorizuje, tak v okamžiku, kdy se vrací, tak já dostávám signed request už na základě toho, že uživatel už tu aplikaci jednou autorizoval. To znamená, že okamžitě dostávám jeho ID. Uživatel už nemusí procházet žádným přihlašovacím dialogem, respektive žádným autorizačním mechanismem, protože já automaticky to ID mám a vím, že uživatel tu aplikaci už jednou autorizoval. Mám access token, mám přístup k API přes něho, nebo s oprávněníma, který mi dala podobně. Co těch oprávnění týče, to je věc, kterou, když budete vyvíjet Facebookovou aplikaci, tak to je ta jedna nejvíc nejstupidnější jako problematika, se kterou se budete setkávat. Protože Facebook vám nabízí přístup prakticky ke všemu, co uživatel v rámci Facebooku může dělat. A skoro na jakoukoliv oddělitelnou aktivitu, kterou si dokážete představit, má separátní permission. Obecně se i na Facebooku i dokumentaci přímo píše, že čím víc permission od uživatele budete vyžadovat, tím pravděpodobnější je, že vám je nedá. Což je celkem logický, protože dáváte přístup nějakým osobním údajům, který Bůh ví, co s ním chcete dělat. Že? Ale taky docela rozumí ty permission jak ty Čechy najednou. Když vím, že v tenhle moment uživatel potřebuje ho autorizovat a spárovat se ho s nějakým uživatelským účtem, který třeba mám, nebo že vím, že prostě potřebuje jeho e-mail, tak si v tenhle moment řeknu o přístup k základním údajům a o e-mail. A když časem někde v té aplikaci budu potřebovat psát mu na zeď, no tak se o to nebudu říkat teď, protože ještě nevím, že to potřebuji.
Jo, je dobrý udělat to takhle jako easy, ale ty permission si říkat až v momentě, kdy doopravdy potřebujete. Ale narážíte na jeden zásadní problém. A to je to, že ty permissiony se dají v podstatě dost jednotlivě odmítat. A nejenom, že se dají odmítat, ale oni se dají odebírat, ne aniž by vám uživatel musel odebrat přístup jako aplikace jako takový, ale vám můžou prostě sebrat jenom permission od postování. A zejtě, abyste si na začátku oni řekli, dostali jste ji, předpokládáte, že ji máte, ale jenom bát se Facebook vám haže výjimku. Jde to tak daleko, že vy, když provádíte tu autentizaci a přesměřováváte na ten autentizační dialog, tak Facebooku říkáte, jaký permissiony chcete získat. Získání dalších permission je úplně to samý, jo? Zase přesměřováte na ten samý autentizační dialog, akorát uživatel už ho neuvidí, uvidí už jenom informace o tom, že ta aplikace chce nabít další tu permissionu a tu vám dá. Ale to chování může být na vaší straně od začátku dokonce stejný, jenom jmenujete permission, který v daném moment potřebujete. Facebook už obstará to, že uživatel buď píše autorizační dialog, pokud aplikace ještě neautorizoval, nebo už jenom v případě ty permission, který chcete navíc. Jenomže ono ty permission se předávají v URL, jako nějaký comma separated prostě string, a už tam budou třeba odmazat šikovnější zmetek, který vám ty permission nebude chtít dát, tak máme prostě umaže z URL, zobrazí se mu Facebookový dialog, v kterém ty permission nechcete, protože se je odmazal, a vaše aplikace najednou dostane autorizaci, ale nemá ty permission, o který si vlastně v tom samém jakoby cyklu té autorizace řekla. Je hrozně tím pádem důležitý počítat s tím, že v žádný moment nevíte, jestli opravdu máte permission udělat tu nebo on operaci, ačkoliv jste si o ní mohli vymoci říct třeba 10x. Proč je hrozně důležitý si ty permission hlídat? Já s tím letím v tenhle moment mám ještě trochu jako problém v tom, že se snažím vymyslet obecný, dokonalý model toho, jak to dělat. Momentálně to mám implementovaný třeba u sebe tak, v nějakém templateovém projektu, který používám, že mám upravený requirements checker, který v momentě, kdy se volá nějaká akce třeba nějakého presenteru nebo konstruktoru některého, továrnička některé komponenty, co jsme se nějak tam zahrnul taky, tak requirements checker se podívá do anotace k té metodě a vidí tam vypsaný seznam facebookových permission, který potřebuji. Na základě toho vyvolá jakoby nějaký dotaz na facebookový permission, který uživatel má. To mám v té svojí implementaci toho Facebooku, že API přepsaný pro potřeby, ne to je ještě zakešovaný, protože to samozřejmě každý ten požadavek na API znamená, že to byl požadavek, který se na pozadí musí udělat a to zdržuje, takže tohle si kešuju. A podívám se, jestli mám ty permissiony, když je nemám, tak vyvolávám autorizační dialog. Je to ale blbý v tom, že se tím vlastně provádí ta autorizace dvakrát, protože nejdřív, nebo autorizace, ta kontrola těch permission dvakrát, že nejdřív já dělám na své straně oproti nějaký cache nebo nějakým permissionám, který znám. A následně to ještě jednou dělá Facebook, když posíláte samotný požadavek, který v tom apičku jako dělám, že Facebook samozřejmě kontrolovat musí. A vyhodíme výjimku a dá se ta výjimka podle nějakého kódu odlišit. To znamená, že v tenhle moment ta moje implementace dělá něco zbytečně dvakrát a já se musím přijít na to, jak to čistě udělat tak, aby to měla dělat jenom jednou a aby jsme se zároveň do služby, která je vlastně jenom přístup k Facebooku, aby nemusela dávat zbytečně služby pro, já nevím, přihlašování uživatelů a takovéhle věci, že to nepatří. Takže prostě permission je hrozně důležitý nějakým způsobem mít podchycený, že je vždycky máte ověřený. A jedna jakoby cesta, kterou se dá jít a její použití je v tenhle moment minimálně trochu diskutabilní, jsou takzvané real-time updates, což je vlastnost, kterou facebookové aplikace můžou využívat, kde si v konfiguraci té aplikace přímo na tom facebookovém developers portálu můžete Facebooku říct, když některý z uživatelů mojí aplikace získá novýho kamaráda, postne něco na zeď, změní permission, který mojí aplikaci dal, nebo jedna z mnoha jiných aktivit, který tam jde vybrat, tak udělej. A Facebook udělá. Zavolá vám nějaký váš script, který vám řekne, to a to se změnilo. Ona to neřekne úplně přesně. Jo? Když si tam třeba jako dá příklad těch permissions, tak Facebook v momentě, kdy mi ten můj callback zavolá, tak mi řekne jenom, změnily se permissions, uživatelé, blablabla, a teď tam mám nějaký seznam IDček, u kterých se to změnilo. Ale už nevím, jaký permissions se změnily. A musím, až dostanu novou session s tím uživatelem,
kde má access token, který může přistupovat na APIčko k jeho informacím. Teprve pak si můžu zjistit, co přesně a jak se změnilo. Jo, takže je dobrý tyhle věci si jenom někde poznamenat, došlo ke změně v tomhle tom a časem to. Třeba v případě konkrétně mojí implementace s tím permissions teďka to mám řešení, takže ty permissions se cache normálně do netecache. A v momentě, kdy dostal přes Hilton Analytics informace o tom, že uživatel změnil nějaký své permission, tak to cache prostě invalidu. A příště, když uživatel přijde do aplikace, tak vím, že je mám načíst z APIčka znova. Já tady vůbec nic nepromítám a ukazuju žádný kód. Protože si myslím, že sám ještě nemám úplně jako ani srovnaný, jak přesně ten kód má vypadat, jak přesně to má být čistý. A to je něco, co bych trošku možná i jako chtěl rozvést na nějakém případném open spaceu, až na to bude čas. Protože si myslím, že to je relativně jako složitá věc. Jo. Vy tam máte nějakou jednu službu, která se stará o přístup k Facebookovému API, což ale vlastně tak trochu má něco společného i s přihlašováním uživatele, protože v momentě, kdy máte přístup k API, tak víte, že máte uživatele přihlášeného, máte jeho ID a víte, že to je on. Jo? A zároveň ale to přece není nic, co jako má uživatele přihlášeno. Tady tam můžou mít víc různých autentizačních mechanismů. Přesně. Takže jakoby, nechci tady jakoby mást nějakým konkrétním kódem, který ukážu a řeknu, takhle to má být, protože to prostě ještě furt není. No. Co se týče ještě toho, abych se ještě vrátil k těm jednotlivým apičkám, jak jsem říkal, ty apička se hlavně liší v tom, jak se inicializuje autentizace uživatele. Ale liší se specificky v tom, že JavaScriptový apičko to umí udělat, aniž by uživatele nutně muselo odvést pryč z vaší stránky. Jo? Když se povede to zavolat tak, aby to vyvolalo v tom pop-upu, tak vám ta stránka furt běží a uživatel se mezi tím přihlásí a pak teprve se musíte volovat na své straně nějaký refresh, redirect, abyste si ty informace na své straně zpracovali. Zatímco u toho server-sideového APIčka vyvoláte ten redirect. Důležité ještě je vědět, že v těch page-tabových nebo canvas aplikacích vy nemůžete vyvolat pouze redirect. Vy musíte vyvolat takzvaný canvas redirect, jak tomu Facebook říká, což v podstatě spočívá v tom, že neodešlete HTTP redirect, ale odešlete takový krátký kousíček JavaScriptového kódu, který udělá něco jako top location ref rovná se. Jo, jinak by to samozřejmě nefungovalo, protože byste přesměřovávali uvnitř nějakého iframe. K těm iframem ještě docela důležitý taky vědět, že výchozí chování nete je, že iframe ne. Jo, takže když budete vyvíjet Facebookovou aplikaci, která má být canvasována, má být v PageTabu, tak si musíte v App Neonu nastavit nete security frames, něco jiného než deny, jo, pravděpodobně allow. Jo, navíc ještě musíte udělat to, že pro Internet Explorer nastavíte nějaký speciální P3P hlavičku, tu mám jednu nějakou funkční, když tak časem spolu s nějakými jinými věcmi hodím na Enos. Protože jinak vám Internet Explorer bude křičet, že máte problém prostě, že aplikace je jako aplikace třetí strany uvnitř iframe. Počítám se mu. A ještě tam je jedna věc, teď jsme to normálně ukrat. Ještě tam je jedna věc, která v tomto směru je relativně důležitá. Jo, a to je Safari, aby jsme se ještě dostali k těm prohlížečům, protože jakmile jste v iframeu, tak jste third party. A Safari, aspoň ještě v nějaké relativně nedávné verzi, mělo s third party by default v nějakém výchozím nastavení problém, protože vám prostě nedovolilo nastavit si cookie, tím pádem žádná sešná a nic. Což se dalo řešit úplně jednou jedinou cestou, a to bylo v podstatě v momentě, kdy zjistíte, že jste v Safari, přesměřovat si zase tím canvasem directem, protože jste v tom iframeu, přesměřovat si hlavní okno prohlížeče na vaší stránku, v ten moment nejste third party, můžete si nastartovat sessionu a pak uživatel vrátit zpátky do toho page tabu, protože jinak prostě session nefunguje a máte problém. A to je hrozně široký téma, já jsem myslel původně, že o tom budu mluvit díl a že to připravím nějak podrobněji, nakonec jsem se odtíka včera rozvěděl, že mám 25 minut. Něco konkrétního, nebo je prostor na nějaké otázky? Potom bude ten open space. Potom bude open space.
Tak jestli máte někdo nějaké otázky k něčemu konkrétnímu, co se co Facebooku týká, co chcete nějak jako rozebrat dopodrobna, a přijde vám, že vám k tomu můžu něco říct, tak se o tom asi pojďte teda pobavit o tom OpenSpaceu a teď už asi předáme tady žezlo.